Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, nevím, jestli se tam budeme vidět, ale nevadí. Nejseš, ale mě celkem jenom zesmál ten pes, jak tam vykukuje v té pravý části obrazovky. Dneska tady máme Escape alias, nevím co, ale budeme tady utíkat od vlastně ze Zvermexu. Tady ano. Máme toho psa. Vrhneme se do... Ježiši Maria, co to je tady? Hezký malutky, dáme si normál, nic jiného rád nebudem. Mám tady i Iris, krása, o, my to hrajeme z první osoby, no to snad ne, no to mě... Ale jo. A tady máš Iris, která tancuje hezky. Která tancuje, drsa. Mně se líbil tehle ten pas. Myslím to ironicky. Je to hrozný, ale roztomilý. Jo. Dobře, ohu. Pojď si... Lidi, jako vlastně, když na těch můžete klik, dobrý, jdem klikat, takže je něco jiného. Jo, to je jenom papouch. Za křechta, já jsem si jabko, tady já jsem si dokonce sebral i ten nějaký donut nebo co, že to, ale to už to nic, no. Nevím, ale kouknem se ještě tady, jestli náhodou něco není, jo, on je tamhle. A, cože? Co tam on dělá? On jako dělá na nás jako... My jsme tak vezme jako past v podstatě, jakože nás prostě on chce dostat. Ok, tak se na to vrhneme. Máme divnýho takovýho světýho ptáka. Je! Maki. Že hlodavce s fakt jako zbožňou, mám je ráda, ale to je fakt hrozný. Jo, to teda. Počkej, jako já jsem si vzala svět, jenom jsem ti ho dala, no to asi říš, že Týpek. A to bylo zrovna v té místnosti. Ježíš, my tady musíme osvobodit křečíka, no to je smutný. Otevřem tady dveře, utíkáme. On vážně má kolečkový brusle, sakra, proč má kolečkový brusle, proč? Všechno by bylo rychlejší, ne? I na těch schodech, jako fakt. Počkej, myslíte, že za mnou půjde, když budu tady, ne, dobrý, fu, dobrý, ťapinky. Jasný, takže tady už někdo utíkal. Slyšela jsem divný zvuky, tamhle nějaký pták se tam usídlil a my teda... Já srma koukám na něj, jestli něco nedělá, ale nedělá vůbec nic, no. Počkej. Ta pára je prohradná, ještě k tomu, když to máte z té první osoby, tak pořádně nevidíte teda, jestli to jde, nejde, chápeme se. Dobrý, tady skočíme, tady něco zase zmáčkneme, tady se nám to postaví a je trošku škoda, že si to nemůžeme pořádně jako prohlídnout, to se mi jako upřímně nelíbí, já myslím, že... Ty fazole si můžem vzít? Asi ne. Nemůžem? Ježiš, to je sakra za kočku. To je Garfield. Fakt... Yes. Jak to Garfield? No asi, já nevím, nějaká prostě zrelá kočka. Extrémně tlustý Garfield. Teďka jako nelíbí, jak je tady strašně moc právě lidí, jak je to z té první osoby, takže jako moc jako nevidíte pořádně, což je jako fakt, nebo napěst, nevím, prostě se mi to nelíbí. Jo, ale budou to muset nějak přežít, že prostě hold, co se dá dělat? Jo, tady si můžete něco vzít, to nás nezajímá a my look up, počkat, ne, tam jsou lasery, ježišmarja, no, ještě k tomu, když vám tam překáží vaše vlastní ruce. Jako je to pravda, no, já tady taky půjde to tady, co jsi říkal, kam mám jako koukat, no. Já nevím, jak vám se koukám, že to strašně... Takže ty to zase dáš. Ne, to se nedám. Teďka jsme to nějak vychytali, teďka jsem se zasekla, dobrý, teďka doleva, okej, okay, to zvládnem. Teďka kam? Na jakou stranu, dobře, tak ještě poslední, doprava. Dobrý, jsem tam. Jo, teda ta pravá pazoura mi tam fakt jako překážela, dobrý, tady asi nic nezbíráme. Ne, já myslím, že v celém obíčku, v celém obíčku, že vůbec nic nezbíráme, díky bohu. Jo, no jsem si jako taky všimla pet food, a máme tady nějakou horskou dráhu. Jedem! Tak čau, mějte se. A respawn, já nevím. Ale tam je tur. Ježiš, okay, takže tak... máme horskou dráhu. Vedle je nějaký taky obří pták, nebo cože to? Ježiši. Ježiš, a jo, tady. No co to je? Ježiš, jak to mi... Má zuby takhle až nahoru? Dobře, to řešit dobře. Ale to vypadá jako epicky, jako tohle to vypadá, teda, no, moc se jako nedá se na to koukat. Což je jako naperet, ale dobrý, tak to byla rychlovka, tak to bylo pěkně trapný. Za to bych nezaplatila. Až tak, jo. Jako fakt. To bylo Ježiš. Jako velice trapný. Pozor. Pet food mají moc hezký, jakože ty obaly. To se ti fakt líbí, jako jo, že je zelený a na tom napsaný, že pet food, to je všechno, jo. Jo, samozřejmě, prostě jedna jediná značka, nemusíte nic vybírat, to nepřipomíná, že musíme taky koupit, že jo, granule pro holky, takže super. Koukej, tvůj pejsek je tady furt. Jaký pejsek? Hej, jo, tenhle ten. A tady máme divný věci v té
ventilačce, radši nebudem asi rozbírat, co tam je, nerada bych, aby mi něco sežralo a proč jsem tady jako tady... Nejsem tady, já. Tady, tam jsem já. Ne, tam jsem já. Tam jsem Ježiš, já. Ježiš, on se jmenuje Mr. Mob, ano. Mr. Mob. Aha, ne, on je tady. To je jiný. On nás... On... Smrskne, začne se smát. Vážně? Dobrý. Já mu furt utíkám. Proč má ty kolečkový brusle? Ježiši, neutíkej, mamky. Ježíš Maria, to je, to se mi jako fakt nelíbí. Ten typek je až moc jako rychlej. Dobře, my jdeme teda do odpadkový roury, nebo kam hážou prostě odpadky. Dobrý, jako kluzavka je to velice, velice dobrá. Úplně se děbím. Počkej, tohle je jako ryba, nebo co to je, to má být? Já nevím. Nebo jako asi želvy, nebo... Možná, těžko říct, já fakt nevím, akvárium. Co akvárium, jsi... to bude želva nebo ryba. Jo, akvárium, dole je voda. Dole je... A tam je, nevím, to je asi nějaká... To je korál, korál, ne? Ano, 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 je to nějaký korál. A tamhle mám nějakou trávu, tak prostě jdem nahoru, tady žebříku, že jo. A trošku, není tam hudba. Není, vůbec. Není neboj, tam hudba, což je takový... Není. Je škoda, ale předtím tam nějaký zvuky byly, což jako ty byly jako příjemný, nebudu kecat, jako tady jsem... Mám šunku. Tady je vajíčko. No, nevím proč. Vajíčko? Ne, vajíčko ne, nemůžu. Vem si šunku, protože tady máš piraní už, jo? Jo, tak je to ryba. Rybičko, no. Já jsem jí to dal. A teďka jsem po mně nepůjde, no. Ježišmarja, můj zadek. Dobrý, dobrý. Svůj zadek mám velice ráda. Nedivím se. Ale neboj, šla po ostatních. Dobrý, šla po šunce. Dobrý, tady máme teda obří medvědí pasti, tak to musíme nějak, že jo, dobrý pas, dobře, to je trošku překážka, že musíme běžet vlastně proti rychlosti, naproti, no chápám se. No, tady jdem teda skákat prostě někam dál opět a máme tady ziplinu. Já jsem byl vyskočil. Počkej, musíme skočit. Já jsem taky neskočil. Já jo. Já? Dobrý. Já jen tak, dobrý. Bylo to takový, no na poslední chvíli, nebudu kecat a skáčeme směrem dolů, tady bychom si totálně zase rozmlátili. Proč zase chceme fazole? To je speedrun. Je, yeah, a já jsem spadl dolů. Že krkám, skvělý, toho červeného si můžu dotknout nebo ne? Nevíte? Jo, podle mě můžeš. A? Můžeš. To jako radši, jo, nevím. Dobře, moje postava zároveň během toho i teda prdí, skvělý. Když to vyskočíš. Vždycky přála. A ty aby ti někdo slyšel, že prdíš, viď? No, rozhodně. A ty ruce jsou fakt jako, no vaděj, strašně překážej, ale jako extrémně. A jsme si úplně skrkli, až prostě tady je nějaký divný pes. Můžu jít do tvý, nemůžu. Venda umřel typuju, protože mu to nějak trvá. Jo, prosím tě, spadl jsem. Máme tady pejska, ten tady má očividně asi jak štěňata nebo něco takového. A my nesmíme jít vlastně do toho jejich kruhu. To je cool. To bych řekla, že je celkem dost originální, jakože jsme to asi ještě nikde neviděli. No to teda, to jsem teda neviděl, no. Tady máme černýho pejska, tak se nebudu na tebe koukat. Škoda, že neštěká nebo nevrčí nebo něco takového. Vyslíš jenom ty ťapky, jak tam jakože pochodujou, ale to je všechno. Já jsem slyšel teda vrčení. A tak ale takový slabý to bylo, jako mělo to být víc drastický. Počkej, kdože nás teďka jí? Jo, nějaká socha, okej. Lez dovnitř. Už tam lezu. Co to je? Pop frame. Ale čiž na ten mečík a jak všechno je kostičkovaný. Počkej, to jako mám mít mečíkem, já jsem nechtěla být ale u něj, já jsem chtěla, chápete, tam prostě střílet, není to je víc bezpečnější, tohle je jako fakt hodně těžký. Nebo spíš jako chápeme se, jako, nechcete být u něj a pod ním ještě k tomu, vlastně mu lezu do zadku. No já furt, choď furt jakoby dozadu, je to lepší. No jasný, aby tam neměl ten meč, aaaa, teďka nevím, kde jsem. Je to, no, už se mi trošku blitinka, teďka jsem pod ním, teďka mi vlastně zased, vlastně kdyby mi sedl jako na hlavu. Ježi, pana, mám úplně minimum hapek, no tak to ne, počkat, poslední ráda a já jsem mrtvá. Doufám, že ne, já už to nechci dělat znova. No je to hrozně na dlouho, no, takže nedivím se ti. Mamo! Prosím. Vidíte, kolik tam zůstalo? Tam zůstalo úplně milimetr. Dobrý, aspoň, že ty jápka se mu neobnovily, já ho teďka seknu na dvakrát a je. Kaput, a jako kdybychom vyhráli nějakou starou Mario hru.
V podstatě to ono. To takový zvuk. A máme tady portál. To určitě bude Nether portál. No spíš asi ne, protože je zelený. Vlezem do něj a to už je konec. No a samozřejmě, jak jinak? Ne, já jsem se pro... Ale když tam to stoupneš, máš třetí osobu, mám třetí osobu, už se vidím. Krása. Já taky, jo. Sakra, neudělali jsme si ten rekord, ale to nevadí, tady můžeme mít to. Ještě... Co? A to si můžeš projít. On si prdnul zas. To je divný. Celkem originální, že si pak můžete vlastně celý to obíčko znova projít, nebo ten escape, a jo, teď jsem to viděla, takový zelený, no, na nic. Ale jako nebylo to špatný, takový hodně rychlý, ale trošku mi chybí ty zvuky, protože tam fakt jako ticho až teda krom těch prdů. Je, teď jsem slyšel extrémní velký prd. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se rozhodně uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.